Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Za mnou už vidíte, že ve větru, teď zrovna ne, ale když fouká vítr, tak za mnou vlaje hamaka. O ní si povídat nebudeme, nicméně budeme si povídat o spacím systému, který se na ní dá umístit. Jmenuje se, už vlaje, jmenuje se Cocoon a jdeme na to. Možná přemýšlíte, proč se právě jmenuje Cocoon a proč vlastně by to měl být spací systém na hamaku. Mnoho z nás respektive vnímá hamaky jakožto rekreační věci, které máte na zahradě nebo které máte někde u rybníka, nicméně mnoho lidí v nich samozřejmě spí a nějakým způsobem si tak jakoby zlepšuje ten komfort při tom spánku, jelikož si na tom spí líp než na tvrdý zemi. Samozřejmě nějaká karimátka to může věřit a tak dál. Tomu se tady věnovat nechci, chci tady věnovat opravdu tomu systému. Díky němu můžeme z klasický hamaky udělat i podzimní nebo zimní záležitost, pak se to dá zkombinovat i s různýma dekama. To si tady taky ukážeme, nicméně bude to v trošku jiném videu, nahoře fíčku ho máte. Zpátky k téhle věci. Takhle pěkně zabalený, to váží necelý 2 kg a měří to, dejme tomu nějakých 24 x 30-32 cm, něco takového to může být. Není to úplně tak velký, nicméně když to rozložíme úplně celý, tak ten malý váleček má nějakých 300, to znamená 3 metry x 86 tam jakoby v ramenou, jelikož to opravdu podobné konstrukce jako například mumie, hezky to sužuje, aby nám to krásně dopomohlo k tomu nejlepšímu komfortu. My si samozřejmě ukážeme i jak se to navlíká na tu hamaku a jak to potom vypadá, nicméně nejdřív bych rád řekl pár slov ještě k těm materiálům a k tomu, co to vlastně nabízí. Bohužel společnost Snookpack tady neudává teplotní komfort a ono to je velice logický, jelikož teplotní komfort uvádět u něčeho, co je vystavovaný například větru a podobným věcem, samozřejmě to taky pocitovka, nicméně když budete v hamace, jako je například tam za náma, tak je vidět, že ten vítr z ní opravdu cloumá. To znamená, že nějakým způsobem ovlivňuje ten teplotní komfort. A právě proto my ho tady nemáme napsaný, takže je to spíše na vyzkoušení. Nicméně je to velice komfortní, zkoušeli jsme to a funguje to opravdu parádně. Povrchový materiál je tady zvolený Micro Diamond v úpravě Ripstop. Je to takový, opravdu vypadá to jako malý diamanty, je tam takový ten trojúhelníkový vzor a je to krásný odolný materiál, který odolává jak větru, tak částečně i vodě, což je super, jelikož když bude nějaká ranní rosa, mrholy tam něco takového, tak to vůbec nemusíte řešit. Uvnitř toho systému, jakoby izolace, je Travel Soft, což jsou umělý vlákna, takže paráda, hřeje nám to, i když je venku vlhko, i když to bude navlhlý, zároveň to krásně izoluje a ještě jsou udělaný tak, že ten loft tam opravdu poměrně velký, takže to krásně právě dá zbalit i do takových rozměrů. Uvnitř potom ten vnitřní materiál, aby nám to bylo co nejvíc příjemný na tu pokožku, je materiál, kterýmu se říká Pertex Antibacterial, to znamená, že je to takový jemný materiál, velice příjemný, zároveň nevstřebává pachy a funguje antibakteriálně, což je paráda i pro ty, kteří můžou mít například na syntetiku nějakou reakci, takže v tom případě je to postaráno právě tímhle s tím materiálem. Myslím si, že jsme si řekli už vlastně veškeré informace ještě dřív, než se do toho pustíme. Kompresní obal opravdu pěkný, jak je vidět standardně, jako byste našli třeba na spacích systémech, klasických spacákách. Ale co ještě potřeba si říct, že na to nepotřebujete jenom hamaku od společnosti Snookpack. Můžete na to mít úplně normální hamaku, jakou používáte standardně, jelikož ten systém toho navlíkání, který si za pár chvilek ukážeme, je opravdu jednoduchý. No, pojďme to vyndat ven a navlíknout to za záru na tu hamaku. Takže jsme si povolili ten kompresní obal, vytáhneme si systém ven. Uprostřed bychom našli takovejhle krásný dvoucestný zip. Začněte tak, že si ten spacák nebo ten spací systém, že si položíte dovnitř do té hamaky, aby se vám nikde neušpinil nebo vám zbytečně nenavlhnul, což je na začátku zbytečné. Položili jsme se ho dovnitř, teďka je důležité poznat tu širší část, abyste viděli, kde jsou ramena. Tam, kde budete mít hlavu, tak tam samozřejmě musí být ta širší část. Ale dříve, než začnete umísťovat takovýhle systém, tak pamatujte na to, že ta hamaka musí být dobře vypnutá, aby vám nešmajdala dole vozem, jelikož samozřejmě potom ten teplotní komfort to nepřináší takový, jaký by mělo, jelikož to bude chytat tu zimu od země, bude to vlhnout a to určitě není dobrý. V tuhle chvíli vezmu ten dvoucestný zip, celý ho kompletně rozepnu a ten systém navlíkám vlastně ze spoda té hamaky, to znamená, že ta hamaka bude ve výsledku uvnitř. Dělám to úplně jednoduše, teď si ukážeme jak. Takže ten systém má na každé straně vlastně takovýhle průvlek skrz. Jak jsem říkal, budeme to navlíkat jakoby na to, to znamená, že nám úplně bohatě stačí vlastně si rozepnout tu karabinu, která nám drží tu hamaku na stromu, tu si rozepneme, potom s tím, jak ji držíme v ruce, tak ji jenom vezmeme, provlečeme ji
skrz ten průvlek, vlastně na tom kokunu, a zase to zpátky zajistíme tam, kde to bylo původně. Nicméně teď nám ještě zbývá zajistit ten kokun vlastně na té hamace jako takový. K tomu slouží úplně parádně tady jedno očko, který je opatřený takovýmhle shock-cordem, který vlastně tam jenom provlíknete. Nicméně ten shock cord si samozřejmě můžete upravovat tím uzlem, jak daleko chcete, aby vám to nějakým způsobem dávalo smysl, ale co krajně nedoporučuju, je věšet to za tohle očko, jelikož to není pružný a v okamžiku, kdy to nějakým způsobem zapruží, tak si můžete taky všechno tohle utrhnout a to by bylo velice nepříjemné. To znamená, mám to tady zauzlovaný, jenom to provleču, zacvaknu to a vlastně je to kompletně celý připravený k použití. To sami uděláme na druhé straně a půjdeme se podívat na nějaký další detaily. Tak, teďka, když jsme si ukázali, jak se to připne, teď jsme se to hezky přidělali, tak je vidět, že vlastně ten kokun je jenom další vrstva té samotné hamaky jako takový. Díky tomu si do toho krásně vlezete, je vám v tom teplo a můžete buď to zůstat hlavou venku, anebo to můžete udělat i tak, že budete kompletně celý vevnitř, je to úplně bez problémů. Tady jsme u tohle z toho detailu, tady bych rád zmínil samotný ten zip, který je samozřejmě IKKčko, je nejenom dvoucestný, to znamená z každé strany jeden jezdec, ale také je oboustranný. Uvnitř máme takovýhle hezký oranžový očko, aby z toho vždycky v pohodě našli, mohli se krásně podle něj orientovat. A co je taky důležitý, že ten zip je podpořený takovouhle légou, která má úplně bez problémů 8 až 10 cm. To znamená, že v okamžiku potom, kdy to budete zapínat, tak vlastně ze spoda je to úplně skvěle podpořený touhle s tou légou, nebude vám to ani profoukávat, ani to nepromokne. Co bychom se tady taky mohli v tuhle chvíli ukázat, je vlastně ten materiál, o kterém jsem vám vyprávěl. Věřím, že to všichni vidíte. Jsou to takový krásný kosočtverce, to znělo trošku vtipně, nicméně je to přesně tak a ty nám vlastně chrání ten celý obsah nebo tu izolační vrstvu tohle z toho systému. No jo, tak pojďme se do toho podívat. Úplně krásně se do toho zachumláte, jak jsem říkal, můžete být například takhle, když budete chtít, můžete mít jenom hlavu venku, zbytek nějakým způsobem schovaný a samozřejmě můžete být i úplně komplet celý zabalený, takže dobrou noc. No, na to je trošku brzo, nicméně jsem vám chtěl ukázat, jakým způsobem se z toho úplně bez problémů vylejzá pomocí těch krásných zipů. Pojďme k závěru. No tak jo, přátelé, jak jste viděli, opravdu to velice jednoduchý, zároveň velice komfortní, musím se přiznat, že kdybych ještě neměl dneska něco na práci, tak se tady klidně na chviličku zdřímnu, jelikož mi v tom nebyla vůbec žádná zima. Myslete na to, máme tady perfektní materiály, máme tady krásný zip, který je samozřejmě nejen dvoucestný, ale i oboustranný, podpořený opravdu parádní légou a samozřejmě krásně celý je to konstrukčně jednoduchý, cvakne to tam úplně každý, nemusí se to vůbec bát. Díky moc, tohle to byl spací systém na hamaku, který se jmenuje Kokun od společnosti Snookpack na kanále Top Army Shopu. Pokud vás zajímají další videa, podívejte se tady a samozřejmě tady máte tlačítko pro odběr našeho kanálu, což si myslím, že je poměrně důležitý, jelikož takových videí děláme spoustu. Díky moc, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj!